Zdravím! Tady je Moon. Dneska si zahrajeme Road Citizen. Jo, je reklama lidi. Road Citizen v Robloxu. A mimochodem lidi, udělal jsem si obchod z domu. A jestli chcete vědět, jestli se někdo něco koupí, tipujte. Tak já dám rychlou pauzu, takže na chvíli budete vidět, co mi bude vlastně. Jsem zpět. Tady je můj obchod. Tady je No Best Shop Big Sale. Jestli tohle uvidíte v Robloxu, přijďte do tohohle obchodu, je fakt super. Tady máte školské věci, můžete si koupit. Jeda zamčeno, otevřu. No jo lidi, tady, jak vidíte, už je obchod. Na televize, stany, tamhle mám. Na stany. Tady na Xboxy, na telky, na květiny, na PlayStationy, na lampy, na počítač. No lidi, tady je hodinky digitální, tady je měnitelka. Lidi, já teďka vám ukážu svůj zásobu, kde mám věci. Tady lidi mám takové telky. No jo, tady mám zásobu, no jo lidi. To lidi, reklamy, které uvidíte, si nevšimejte, jo. Prosím. No jo lidi, a nevím, jestli to bylo dobře, no jo, radši to zamknu. No jo, kdyby se tady někdo loupal. A lidi, jestli byste chtěli další takovéhle video, dejte like, odběr, určitě dejte odběr. Tohle může. No, zvoneček třeba vám zazvoní, a třeba ne. A mě pomůžete. Takže prosím, dejte jo. A v příštím videu si můžete vybrat skin. Jo, řeknete a řeknete, které číslo. Já vám budu postupně ukazovat, jaké mám číslo. Číslo 1. Jack. Číslo 2. Adam. Číslo 3. Petr. Číslo 4. Alex. Číslo 5. Sebastian. No, takže vyberejte. Já si dám zatím svůj původní skin. No jo, lidi. Tak. A pište. No jo, já čekám. Už jste napsali, OK, a dejte i like. Když chcete další. No jo, tady prodávám květiny. Stan. Někdo přišel, uvidíme. Lidi, na chvíli nebudete nic vidět, jo. Musím napsat. Dobře, ještě tady nikdo není. Ale jenom, když někdo přijde, víte. O God? To znamená, o bože, no. Vidíte, mi tady říkají, že jsou nadarmo. Tak mám dobrý obchod. No tak zatím si vylepšíme
naše věci. Že zatím to vylepšíme. Červená, no jo, to bude má barva. Tak. Je to hezké lidi, jestli jo. Pište do, víte co jmenuje to? Koment. Ľudia. Pôvodne ešte nikto neprišiel. Povedzte, či by napíšte do komentárov, schválne, či vy by ste prišli do tohto obchodu. Kebyže ho vidíte. Či by ste prišli. A nebojte, nemá iba jedno poschodie. Tak. Auto som mal. Luxusné. Ale predal som ho. Kvôli obchodu. Mám tu aj jedlo. Predávam, takže vajíčka, hamburger, hranolky, kuře, vátu, pizzu, vodu, plechovka, kola nebo tak, čokolády, vodu, jabka a tak ďalej, kukuřicu, kuře, všechno lidi. Vločky, cereálie. Pište! Jo, on už chce pomoct. No. Čo si? Zeptám se ho. Vlad buj, čo kupíš? Čo kupíš? Teplice,